Čahoj, mé jméno je Charlie, ne jako skit, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u vlogu. Proč tenhle vlog dělám? Chci dělat tyka vlogy trošku pravidelnějc, než by bylo asi zdrávo, ale rozhodl jsem se, že budeme řešit nějaké problémy. Ať jde o filmy, o vědu, ať jde o svět, nevím, všechno možné. A dneska bych se chtěl kouknout na jeden problém, který trápí zrovna mě. Ne, nejsou to hemeroidy. Ne, není to to, že jsem tlustej. Ne, není to ani to, že jsem bez práce. Nemám dodělanou maturitu. Počkej. Já fakt nemám maturitu. To je jedno. Důležitý je to, že mám základku a výučák a svářecký průkaz. To mi bohatě stačí do života. Ale to furt není ten kámen toho úrazu, na co tady chce dneska narazit. Pokud se koukneš ke mně na kanál, pochopíš, že mi mizej shlédnutí a já sakra nevím proč. Protože mi přijde, že videa dělám furt ta stejná. OK, teda pokaždý na jinou hru a série nedotáčím, jsem idiot, vím o tom. Proč je nedotáčím? Protože o to není... zájem. Takže máte teďka jedinečnou možnost mi pomoct zlepšit kanál. Je to jednoduchý. Pod video mi napíšete, co bych všechno měl zlepšit a jaká videa byste upřímně chtěli. Protože když jsem se kouknul na koláč sledovanosti, ne ten v podpaží, tak jsem uviděl, že 70% z vás jsou dívky. Slečny, holky, nevermind. Čehož vyplývá, že jenom 30% kluky. Toho vyplývá, že jenom 30% jsou kluci. Původně jsem začal natáčet čistě pro kluky. Ale stalo se to tak, že prostě jsem musel natáčet toho Staršajna. Někteří říkají, jak je to strašně super. Někteří zase říkají, že je to strašně trapný. OK, to všechno beru. Všechno tam je. Je to dobrý, je to trapný. Je to moje, jsem to já, to je moje tvorba, prostě takovej jsem a takovej budu. To je jeden problém, co jsem chtěl vyřešit. Tak a jdeme na další. Co jsou streamy? Dámy a pánové, streamy. Všichni koukáte na streamy, kdo řekne, že ne, tak lže. A nebo fakt na ně asi nekouká. Vím, že moje streamy nejsou nějak populární, ale snažím se vám všem víc stříct. Hrajeme hry, které vy si řeknete, což je fajn. Povídám si s váma, čtu fakt každý komentář. Mějte to na paměti. Fakt se tam o vás starám a je mi s váma strašně moc dobře. Ty lidi, co tam chodí pravidelně, tak to je skvělá parta lidí. Je nás tam třeba, já nevím, řekněme 10, ale je to prostě boží. Je tam přátelská atmosféra, hrajeme hry, kecáme, vy se ptáte na různé otázky. Fakt mě to baví. Tímhle bych chtěl pozdravit ty 4, co na mě koukají opravdu fakt pravidelně a nevynechali ani jeden stream. Vy víte, o kom mluvím? Všichni to víte. Ale není to takový, jak já bych si představoval. Představoval bych si tam třeba takový, řekněme, aspoň 50 lidí, to by bylo fakt úplně boží. Já vím, teďka na to kouká nějaký youtuber a říká si, ty vole, 50 lidí, to je nic. To je úplně minimum, to je ještě pod sklepem, kdyby tam byla ještě nějaká komnata Harryho Pottera, tam byl zavřený chloupek, vole, a ty to tam hlídal pod tím poklopem, takhle by to přesně vypadalo. A já říkám, že ne, takhle by to nevypadalo. Představ si zavřít 50 lidí do téhle místnosti, to má asi 5x4, OK. Ty vole, to by byl randál. Představte si jít do hospody, nebo na nějakou party, na diskošku, nebo něco takového s 50 lidma. Když to je úplně halusné. Ale jo, všechno beru. Takže kdyby mi tam přišlo těch 50 lidí, byl bych fakt strašně spokojený. Protože věřte tomu, že to je fakt skvělý. A ty lidi, co tam přijdou, jsou fakt boží. Vím, že se tam už založila prostě skupina o nějakých několika lidí, co se týká kamaráděj a jo, je to dobrý, fakt. A jsem rád, že jenom díky mně se seznámili. To je ještě víc super. Jo, by the way, mám nový účes, ale to nevíte nikdo, kdo mě nemá na Facebooku samozřejmě. Já už asi nemám co říct. Je to divný. Asi jsem to všechno vykecal. OK, takže pokud víte, jak zlepšit kanál a jestli chcete přijít na moje streamy, tak mi to všechno napište do komentářů. Když dáte like, budu jenom rád. Když to sdílíte, budu ještě radši. No, když se zase přijdete podívat na můj kanál, kouknete na nějaký video, tak budu úplně nejradši. Takže jo, určitě se koukněte na nějaký moje i starší videa, protože mně přijde, že jsou fakt dobrý, dávám se s tím strašně moc práce. Není to tak, že bych to chtěl vždycky odfláknout, prostě natočit nějaký video a říct,
jo, mám hotovo, fakt mrda, teď už můžu dělat něco úplně jinýho. Můžu hrát nějaký hry, u kterých si stejně povídám sám, protože nemám kamarády. Kecám, mám kamarády, tajčiho. Tak, OK, tohle by bylo pro zatím všechno. Pokud chcete další vlogy, tak víte, co máte dělat. Koukněte se na můj Facebook, kde dávám pravidelně nějaký příspěvky, hlavně fotky, videa a tak dále. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. To je z mé strany vše a zase někdy. Čau!